Benjamin letí! Čau! Počkej. Takhle skončí kytička pod ochranou Tiny. To je stromeček! A řeknu vám, jaký druh. Nechceš rovnou? Mravlavý, pochceli. A je to... Bříza. To je bříza jak cíp. Ano, naše tam. Zas? Nechtěla bych být chlapem. Netoč to. Dívejte se, mě teče sníh. Suspenzor. Bacha tam někdo je. Kdo? Nevím. Nebudu to komentovat. Ne. Dlouhá, tenká čára. Přesně. Neudělám tohle. A proč zrovna na sebe svoji ruku pustíš? Protože budu na koule. Ano. Kecáš. Jdeme. Už to cítíš. Jdeme. Už ne. Já vedu ženskou. Takhle skočí člověk, když napadne ochrankyně kytek.